Access asi teďka využíváme druhým rokem s tím, že jsme hrozně rádi za to, že ta spolupráce může pokračovat, protože nám to dává obrovskou knowledge, dá se říct, o tom stavu toho hráče nebo to stavu toho celého týmu. Služba MySassy spočívá v tom, že se snažíme měřit odezvu v rámci nějakého tréninkového procesu na to zatížení, s tím, že snažíme se vlastně monitorovat a vlastně variabilitu srdeční frekvence, to znamená to, jak jsou vlastně od sebe jednotlivý srdeční tepy vzdálený, a díky tomu vlastně získáváme nějaký určitý skóre, který nám ukazuje, jak ten hráč je vlastně připravený, jak je unavený, jestli máme snížit zátěž, zvýšit zátěž a tak dále. Takže z tohohle hlediska je pro nás ta služba strašně využitelná, protože jsme vlastně schopni díky tomu řídit nějaký tréninkový proces, jsme schopni měnit posilovny, takže dokážeme vlastně pozorovat, jak se hráč cítí, jestli třeba na něho naleze nějaká chřipka, nějaká nemoc a tak dále. Měření samotné probíhá v podstatě tak, že v momentě, kdy se hráč probudí, co nejrychleji vlastně po probuzení, tak si nasadí vlastně hrudní pást a provádí se samostatné měření. A někteří hráči jsou teďka noví, tak vlastně provádí měření v lehu ve stoje. A hráči, kteří už jsou tady delší dobu a už mají vlastně, dá se říct, něco odměřeno, tak provádí vlastně měření jenom v lehu, ale je tam pro nás důležité získat co největší objem dat, aby jsme potom dokázali vlastně k tomu kratšímu měření vůbec přistoupit. My jsme v podstatě zahájili přípravu takovou neoficiální vlastně měsíc před tou oficiální přípravou. Každý hráč dostal vlastně individuální program na celý červenec, kdy měl vlastně zohledněné svoje molístky, svoje silové výkony, svůj věk, svoje časové možnosti a tak dále. A snažili jsme se, aby vlastně to vedlo k tomu, že už ta příprava pro ně nebude třeba tak bolestivá. Co se týká toho, jak se který hráč jevil silově, tak nejlepší testy vlastně v rámci týmu měl vlastně Casey Shouten v rámci nějaké silové připravenosti. Těsně mu vlastně sekundoval Mára Zmrhal, ale celý ten tým si udržel hodně vysoký standard. Tím pádem máme z hlediska nějaké silové připravenosti dobře nachystané hráče. Díky tomu jsme vlastně schopni teďka posouvat ten tréninkový proces o dost rychleji, směrem vlastně k rozvoji nějaké výbušnosti. Takže jsem za to moc rád.